Jo, to jsem viděl, že o to jsem mluvil, kámo. Ona s ním doma je spalačet. Žuješ ty buzerante, tak pojď to říct. Já myslel, že to bylo video jakože jenom prank. GG. Ne, ne. A ne, holce. Ty buzíku. Wow. Počkej, kámo. Není tam náhodou to? Co? Není tam náhodou nahá ta holka? Oh my god, Tereska. Bévory, no.